A poďme ujesť, poďme do nich, poď! Joni, svoj post! Poď, rej, rej, rej! Dobrý pozor, poď balón, poď balón! A dáme, číska! Ondro, Ondro, odskakuj, odskakuj si! Přes Ondry! Přes Ondry, to je! Poď, poď! Poďte ven! Daj, tam měli tam vaši počkáci! Dostaň ho dá, levá! Zara, uražuj ti výborně! Miro máme, jo? Mimo Miro máme. Máme. Pojď za něho štěpí, pojď úplně. Pojď tam, pojď tam, pojď tam. Přitlač, přitlač! Máme, máme, ne? Daj. Pečová linie, vole. Modrá. Jo? OK. Joni, posuňte to. Hej, hej, hej. Šimi, odskakujte si. Jonas, posuň to. Pojď štěpí, pojď štěpí. Dobře, dobře, nemá, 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 nemá. Joni, Jonas, ale přitlač tam! Dejme, dejme, podníž, podníž! Máme první! První! Pojď tam, pojď tam, udělá chybu, pojď! Roztahuj to, roztahuj to. Jona, počkej si! Pojď, pojď, hladí, pojď se, pane! Jone, Jonášu! Jone, co jsem ti říkal? Počkej si, nestartuj tam pořád! Neleď tam po každé! Štěpí, štěpí, pod níž, jo? Ondra, ale pojď, jsi balón! Miri, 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 vidíš tady, jo, o něm. Dára! Pojď, pojď, dejme! Marine! Stáni to, stáni to! Pojďte ven! Po, jako, to si musíš nechnout nohy z kůru. Roztahuj, roztahuj, Miri! Pojď! Bacha! Mám! Běž za něho! Pojď, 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 Vášku! Dojď to, dojď to! Pojď, stáni, pojď! Do něho! Dobře, Kuby! Pojď, rychlý, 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 rychlý! Pojď Pepi, pojď a vyžen to, vyžen to! Dobré, no. Adame, Vojto, vy nejste schopni trefit balón, ani jeden! Co furt promáchnutí jak prasky? Vojto, neleč tam! Ty brdě. Daně, vacha. Pojď tam, pojď tam. Vážo, vážo. Zajdeme, zajdeme. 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 Zase Jonáš. Pojď, jo! Ježiši. Ty vole. Pojď, nevadí, dobře, Gabi, dobře. Nevadí, pojď, pojď. Staňo, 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 diriguj si, on nikde není. Nevadí, nevadí, Gabi, super. Gabi, jde, na nohu. Sleduj to. Jo, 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 to dobře, ty. Měl moc pod sebou ten balon. Borci, pojďme si to dát do nohy, je to otřesný! To je ono, pojď! Ono souboje!
Razem. Rato, rato. Pala, rozjebej to, pojď. Ale stáněte to tom. Pojď, Šimo. Tak, tak, výborně, výborně, Šimo, výborně. Kluci, pojďme se probrat, pojďme hrát. Gabi, Gabi, nestahuj to do středu, nestahuj to do středu. Počkej si na Adama, počkej, počkej, počkej na Adama. Pojď na úroveň. Až odskočí. Pojď, Vojto. Hej, Ben, Vojto. Výborně staník. Hezky. Stáčky, čo, sprch ty vole. Máš klíč? A pojď do vápna. Dovnitř a kabina vzadu vlevo. Dvojka. Pojď ještě, Honziku. Vendorávej. Hakej, nedívej se na něco. Pošli, Tome. Gabi, pošli. Rozbíjí to, rozbíjí to. Pojď, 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 pojď do toho volu. Dobře! Dobrý rok, dobrý rok! Střídáme! Pozornost, střídáme! Jonas, pojď! Dál, Davide. Šimi! Tím je to dobré, tím je to dobré. Jasně! Tím rád volí, tak. Hrozný tím. Počkej si na ně, počkej si na ně! Pojď, Tome! Dobře! Střela! Dobře! Vrať to, vrať to, vrať to! Ty jsi byl furt někde na středu, nebo před Staňou? Joni, vyhraj souboj, vyhraj souboj! Ale nemáš hráče nikoho. Máš záda. Rozej. Ale vaši rozstavu, rozstavu, rozstavu. Je tam. Zara. Dobrý, jak to bolí, nesno. Dobře, Štěpí, super, výborný. Vrátit, jo? Povedeme. Milo, pojď mimo, jo? Javi. Pojď, no, až vaše, výborný. Pojď, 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 dojď to, dojď to. Zara. Máš záda. Ne, hra, parej. Je to otoč. Ani vaše. Tlažo, tlažo. Nevadí, Oslárek. Kluci, ale otočte tu hru, jak vám zádám. Tomáš, ne. Dušané. Zuber duši. Pojď tam. Pojď tam. Pojď tam, Honzo. Pojď tam, Honzo. Pojď tam, pojď tam. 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 Pojď Gabi, Gabi, máte záda, jo? No, dobře, Pepíku, dobrá bojůvka, super. Pojďme, kluci, dáme gol, pojď. Za pět, ne? Jako si dlouho se. 9 minut, co Honzo, pojď až gola, pojď Honzi. Dobrej balón, pojď tam! Víč! Předněj, předněj, až ho! Ven! Ven na proč to tak pouštíš? Zavři to tam, nevyjedou! Zavři to, Honzo! Štěpí, pojď blíž k ním! Mirála výborně brání, ale to bylo jako... To je hustý hráč, to se bude. Pojď do Vinčale, Gabi! Adam, Adam! Máš záda! Jde Míro! Nějaký stajně, dobře jsi tam šel. Záda, záda! Výborně, Vašku! Míre, zůstaň vzadu, Míro, vrát! Škoda!
Hej! Kurwa! Jsi normální. Opatrně, no je to druhý. Dáč? Opatrně jsem tě. Počkej, on upadal. Tak pojď ho, hlavu menší, sakra. Jo, on došel skoro, nechtěl tak rozpis. Hej! Obrudí! Nejme, v klidu, pojď, pojď, pojď! Nejme, ty jo, jsem klidku si tam. Pani, pojďme to uklidnit, pojďme to rozhýbat, ty to hro... Míry, míry, míry! Adame, nenakopáváme, nechcu to. Rozehrej to normálně. Tak to máte roztáhnout, stojíte tam tři vedle sebe jak teplý bratři. Ondro, odfoukněte, odfoukněte, šacíte síly! Ondro, cukni mu! Sám, sám davčo! Rozehrej, rozehrej! Komu? Komu ale? Roztáhni, Gabriel, roztáhni to! Davčo, levá ruka! Tam je klasická tabulka od jedné hodiny. No. Ale tak já jdu taky. Pojď modrá, pojď! Zdávej, jo? Máme. Kluci, pojďme to uklidnit, pojďme duší, pojďme to dát na zem, pojď! Šimi, Šimone! To my neumíme. Pepa! A ven! Vytáhni to! Honzol, my máme útok, abyste zalezli! Aj ty, aj Vojta! Už dávej! Ofenzivní, kutle jsou ty stoperů. To je hrůza. Dej mi pod níž, pojď! Gabi, běž! Pojď, Gabo! Jdi do něho!
Vara, pojď si, Mážo! Marí! Maro! Dejme! Maro! Máš jít do balónu, neho se střelit! Dane, vstupej. Počkej, minutka! Rozhýbej se, jdeš na pravou zálohu, jo? Jo, on to jenom vrátil. Se rozhýbej, pojď udělat tu závar do útoku pořádnej. Kupa, když musím kopovat. Jonas, ty hlavu vzhůru a nech toho. Jonga, vůbec se nebyl čemu divit. Zara! Zara! Uši ti, pojď! Pojď uši, pojď! Zám! Bacha na tu dvář! Čistě hrej bez rům! Pojď Míro! Stříháme! Pepi, pojď! Aba, pravá záloha, pojď Ane! Dobře, Vaša. Dej si s Adamem, Vojto, roztáhni to! Já by za sebou máš. Vojta, můžeš! Záda! Tak, David, Lajna, pojď hned, a to jezdí! Kurva, Vojto! Rozbíj to, rozbíj to! Jo, šestkrát mě přečíme, že on to udělá jinak, on to nedá mu. Končí mu to, Vál! Odehraj to, Záda máš, záda máš, záda máš! Tak ty patičky, Gabi! Hej, Nara! Vyveď! Pojďte důraz, borci, pojďte důraz! Pojď, já ti třikrát něco řeknu a ty to uděláš pak podle sebe zase! Nech hovnu! Havej, Sáňo! Pojď, pojď, pojď! Zára, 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 zára! Maj záda! Dobře, pojď ještě, Vojta, klidně! Maj záda! Pojď, ještě posuň, klidně! Adame, dejte si to do nohy, sakra! Kipo, bude přerušení, jo? Pojď první, naše! Nebudeš se nakopávat! Pojď do souboje! Pojď, rej! Rej! Pojď, Adam! Pojď, Adame, pojď, pojď! Dobře, Ondra. Cílame, cílame! Ta rozehrávka, to je hrozný! Tady ti Vojta stojí krásně, se ti nabízí. Dobře, dobře, ještě. Dobře, co ta noha? Oblejce, prosím, jo, oblejce. Kubí, pojď kousek výš, jo? Jo, tak to by možná. Co se tohle míš? A víš, že taky dobrý, že to... Jsi ready. Chci být lepší do práce. Dobře, Ondro! Záda! Já ti zaposlal pomalu do prdele, že to máš v kapi. Pojď! Tak, dobře odtlačíš. Já mu ráno dojdu až komu, že se mi poslal. Máš záda! Záda! Dobře, Borci! Dobře, Andro, ale! Adam chce střídat. Adam! Ať chce střídat, trenér! Kdo? Pojď to klid, Adame, fakt si dejte záležet zadu, jo? Jeden jak druhej. Tady má... Otoč se! On tady rozejbej se. Abo tak jako to zákazník.
to bylo. Já vím, že jsi furt hlídal ten míč, ale nehlídal jsi z toho hráče. Vzpomněl se na to video. Nevím, jestli... Co? On trefil balonem a je to nějaký... na bok. Co já přemýšlím, co... On nechá tak. Pojď, ale pojď! Staňo, vás tam dělej! Dej mi počkit! Dobře, dobře. Dej si útočí? Co? Dej si útočí? Ne. Podle toho, kde je celou dobu, tak... Pojď ti, pojď! Dej mi ponutová prapuď! Na co tam bude? Stáhněte to, kluci! Tam je úplně zbytečně, úplně. Tam je teďka ale hodně zbytečně. Tam je hodně. Tebe stáhni to! Ondro, zpátky! Mě stojí.
offside. Jo. Píšťal, kubore. Měl počka na píšťalku. Dejme, tam stojíš úplně zbytečně, ale. Dejme! Stojíš na hovno, vrace! Vojto, ať to letí na zadní! Došel obě úplně do háje. Obě dvě štukové stejně, vole. Dejme! Pojď tady na levou zálohu místo Staně, ale budeš makat směrem aj dozadu. Pojďte na jednu stranu, borci! Ondra! Ondra Štěpánek! Zádej, Jakubi! Ne, pojď! Dobře, Staně! Obo, otočte to! Dobře, Staně. Ostavaka tam běží. Pojď, Pojď, faul.
Zkus! To nepráslo, kluci, jste dělal, když on má šupu, jak... Jenom v straně. Záda, záda! Šupujte do toho balónu, sakra! Wow! Honza Cenek! Honzo! Dušane, vytáhni to a pojď! Honzo! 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 Ale hovno, my hláme mlč, furt někde toho než grindy, to je hrozný, ty vole. Ty vole. Pěkný. Dobře, Cenku, dobře. Hej, borci, a pojďme hrát vůbec. Stáníte mu to, ale Gabi, stáníte mu to. Pojď, ale, proč tam jdeš? Aňo, Lajna! Dávej to! Nestíneš umnout už. Bylo no. A dáme normální rozehrávku, nevymýšlej, pojď. Pojď tam, natáhuj ten zadek. Nebude, Libor, pojď chvíličku. Pojď a dáme, pojď. Náchnout, pojď! Jako jo? Má, to hodně, dělej! Ale to taky víc, kde máme míč, ostatní noho, čárku, já máme zvolení, ale taky jste. Ale tak on někam. Co? Zase on nejde někam, on hrá nějaký sprinter, on se to doběhl, že on to dělal, ještě jako rozná. Nějak líp zase kol, nějak líp, a pak levače, jo? Seba jak proti kohoutovici jsme. Jo, se pravo. Tady je taky, tam bylo hodně, tam bylo hodně. Nevadí, ale mení, pojď jim pomoct. Domino, ale pojď, hrajou voní. Ty jsi záložník, ty nemáš jenom čuně. Máme. Přidáme. Mara doležel, pojď. Dobře, Kuba. Blokine, k němu, k němu. Po
Pojďme k sobě, hej, Ondra, Vašek, pojďme k sobě! Ondra, Vašek, k sobě! Pojď, Ane, zmákniš ty zpátky, pojď! Pojď už vejš, Miri! Pro sebe. Domino, sakra! No, jasně. Pojď nebo. Ale mákni! Zkusíš těpo. A dobrá, dobrá, nevadí, Domino. Jsi krajní záložník, oni útočí, ty musíš jít taky dozadu. Já vím, tak počne tady stojíš, ty. Vytrfil se jediný bal. Říkal, že na nohu bol, tak se mi spracuje. Dominiku, kde jsi? Pojď ale! Dobrej. Dobrá, dobrá! Jevaj, Štěpáne, super! Domino, kde jsi? Hezky, Aďo. Dejme, pojď na svoje. Aďo, úplně hodně pojďou. Oba dva půjdou, dojdu. Já tam dosím zpátky, když se na to Adame. Protože jsou klidný, protože to je hrozný kabuka. Prochina, kdyby tam nebyl. Pojď Kuby, pojď Kuby. Brání se zónu. Výborně Kuby. Dáme Kuby, nevadí. Nevadí! Já ho tam viděl, Kuba, super! Dejme, pojď taky. Pojď Gabi, se třeba. Pojď ještě. Pojďme, borci. Hezký Gabi. Dobrý. Šest zhruba, no. Dvě minuty po celé jsme začali. Dobře dáme, ale. Podle kamery šest minut. Ondro, chceš balón? Ale,
A tak, máme. Naopak, ne? My? My máme. Ne, my přišel tu předně. Uber, jste tady víc, jste tady víc. Tahli, přes hlavě mojí to sklo. Tak mezi náma, tak už byl... To bylo těžký na posouzení. No, to... Pojďme znovu! Tlač na něho, tlač na něho, tlač na něho! Ale pojď tam! Pojď, buďte důrazní! Roztáhni to! Kde ti máš květi? Jo, vy máme, to nemá. Domino, noha! A pěš tam, myslím domů. Pojďme! Super, Davčo. Pojď ještě raz, pojď, pojď! Výborně bojuješ, pojď! Já nevím, pojď tam držit zrná, dobře. Výborně, to je ono. Super kluci, ale! Pojď, pober! Můžu skvát, já škoda, no. A ta lavička nebyla škoda. Zkuši i tohle to nejde. To nejde, když si na metr budáš peká, kdyby jim to šlo do nohy. Tak se bude řešit nějaký terén. Hledáme to nejsou řešení u všeho. No, tak máme tak, my jako minimálně máme útlum nějaký. Dada! Pojď do mínu, pojď, pojď, slápni na mě! Pane Končí, jdi do mě! Pojď, pojď na mě! Minutka, vydrž! Rychlí! Pojď, pojď! Máš záda! Vašku, pojď! Ondro, ale pojď! Ještě, ještě jak dlouho! Hon! Adam! Máš záda! Pojď zpátky, pojď, vrát to, vrát to, vrát to, Kuby! Vidíte dobrý! A vrátte to! Pojď, Honzi, Prochy hráča, pojď, každý hráča bude mět, pojďme! Honzi, pojď tam, pojď! Druhej. Honziku, pojď lepší, jo? Pojď tam trošku dřív být. Vena není na odražku. Vena, jsteš na odražku. Já mám jiný, ne? Honzo, dej si to vytřázet, dej si to vytřázet, tak. Tak to má být, vole. Tak když to postaví metr od čáry, tak by má pak nabrat. Jo, pojďme. Zada, zada, zada. Ne, to se nesmí stát, toto. Přeruš, pojď. Přeruš to, pojď ještě, pojď. Pojď, Andrej! Pojď, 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 pojď